Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Amoscast a dnešním hostem je vychovatelka, vedoucí školní družiny a školního klubu paní Lucie Raková. Dobrý den a děkujeme, že jste přijala pozvání do našeho podcastu. Tak, dobré odpoledne, já vám děkuju za pozvání. Zeptám se na naši klasickou otázku a to, jak jste se dostala k práci, v tomhle případě vedoucí školní družiny v naší škole. No, já bych začala tím, jak jsem vůbec se dostala k vychovatelství, že to byla vlastně úplně náhoda, kdy jsem po rodičovský dovolený se rozhodovala vlastně, jakou cestou se vydám, jestli budu vlastně pokračovat ve své práci, což byla reklamní grafika, a nebo jestli zkusím něco nového. A v tu dobu mě oslovila bývalá paní ředitelka, jestli nechci před Vánoci zaskočit za kolegyni, která byla nemocná, byla to kolegyně Vera jako z družiny. A já jsem říkala, tak zkusit to můžu, tak za to nic nedám. No, ale jako líbilo se mi to, bylo to fajn. No a pak před koncem školního roku mě oslovila podruhý, že se uvolnilo místo vychovatelky a jestli nechci teda jít pracovat jako na poloviční úvazek. Tak jsem na to kývla. A vlastně po dvou letech jsem začala studovat vlastně pedagogickou školu, předškolní a mimoškolní pedagogiku. A pak se vyměnilo vlastně vedení, přišel pan ředitel, začala se stavět nová škola a já jsem vlastně té práci pokračovala. A po dvou letech vlastně za mnou přišel pan ředitel a nabídl mi vlastně pozici vlastně vedoucí školní družiny a posléze školního klubu. Co je vlastně náplň té práce vedoucí školní družiny, ale i toho školního klubu? Tak, je to především vlastně práce s dětma, je to nějaká komplexní vychovatelská činnost, výchova, vzdělávání, zájmová činnost. To je z té jedné stránky a pak je tam teda taková ta méně populární pro mě administrativní část. To je vlastně, že řídím a kontroluju vlastně práci těch vychovatelů, pak kontroluju a schvaluju týdenní plány, měsíční aktivity ve školním klubu. Pak vlastně řeším, když chybí nějaký vychovatelé, tak vlastně jejich zastoupení. Pak jsou tam třeba třídní knihy, kontrola třídních knih, komunikace s rodiči, následně řešení nějakých stížností. Pak řídím a svolávám vlastně porady, celou řadu dalších věcí, už se jako nemůžu vybavit. Tak. Co máte na této své práci tady ve škole nebo tady v družině nejraději? No tak nejraději, určitě mám nejradši práci s dětma, to je to nejdůležitější. Mám ráda to, když je ta činnost, kterou jim připravíme, baví a potom následně ty jejich pokroky, které dělají. To je opravdu z té činnosti krásně vidět a to je vlastně na tom, to je naše taková odměna, jako, že se nám to povedlo. A co mě ještě baví, je to, že to je práce taková hodně tvořivá, není jednotvárná určitě a každý den ty činnosti jsou jiný v té družině, takže je tam velká škála vlastně možností, je tam určitá i ta volnost, nejenom se držet toho školního vzdělávacího plánu, ale to, že ty děti jsou různě spontánní a chtějí do toho vnášet i ty svoje věci, tak to je hrozně fajn, to mě na tom prostě baví. A co je naopak nejtěžší na té práci? No, nejtěžší, pro mě třeba nejtěžší je vždycky začátek školního roku, protože už několik let po sobě mám prvňáčky a v momentě, kdy přijdou, je tam nějakých skoro 60 hlaviček a já vůbec nevím, vlastně nemůžu si zapamatovat, jak vypadají, přiřadit jejich jména k těm hlavičkám, tak a to není jenom celý, protože zase ještě tam jsou pak rodiče, babičky, dědečkové, příbuzní, jiný, všechno. Prostě všechny ty oprávněné osoby, které vlastně ty děti právě máme vydávat. Tak si musím zapamatovat vlastně v podstatě všechny. A plus ještě si furt pamatovat ještě ty děti jako z těch druhých a třetích tříd, který vlastně do družiny ještě chodí. Takže je to strašné množství vlastně na paměť. A to je pro mě třeba jako nejtěžší. A potom samozřejmě je to ještě to, že je těžký ty děti jako
čím jako rok od roku víc jako zaujmout něčím. Nějaké motivovat, protože prostě oni nejsou zvyklí prostě jako nějak přijímat tyhle ty věci a pak samozřejmě řešit i ty konflikty mezi těma dětma. To je pro mě taky hrozně jako těžký, protože každý to dítě pochází z nějakého prostředí, teď se nějak chová a neumějí ty děti mezi sebou ten konflikt vyřešit. Tak to je takový jako těžký. Najde se něco, co v té práci nemáte ráda, nebo teda nějaký téma, který byste vyřadila ze školního vzdělávacího programu pro družinu? Tak, nemůžu říct, že bych měla evidentně jako něco nerada. Naopak, jako já tu práci mám ráda, proto ji vlastně dělám a opravdu je to moje taková srdeční záležitost. Věnu tomu, myslím, času víc, než bych mohla a měla, protože mě to opravdu jako baví, naplňuje mě to a mám takový jako štěstí, že po těch letech, co jsem tady, tak konečně se tady utvořil jako tým vlastně těch mojich spolupracovníků, těch vychovatelů, nebo vychovatelek a jednoho vychovatele v současné době, kdy od nich cítím obrovskou podporu a vlastně mi dokážou nejenom podpořit, ale pomáhají mi a vlastně jsou spolehliví, no právě. Takže to je prostě pro mě úplně jako to super a nic jako, že potom už si myslím, že všecko se dá jako zvládnout. Co se vám na naší škole tedy nejvíce líbí, nebo co byste naopak změnila? No tak určitě všichni tady říkají, jak je škola krásná, tak určitě krásná je. Mně se teda jako popravdě líbí víc ten interiér, ten jako myslím, že se těm architektům teda opravdu poved. Já obzvlášť, když mám podobný obor bývalej, tak mám k tomu blízko, takže se mi líbí jako ta světlost, barevnost, vzdušnost, použití materiálu toho dřeva, takže si tady člověk nepřipadá jakoby ve škole. Ale beru to takový jako strašně příjemný prostředí, že si nepřipadám ani jako v práci. Jo, že opravdu se tady cítí člověk uvolněně. Jako doma. No, jako doma, jo, určitě. A to je z té jedné stránky. A pak tu školu samozřejmě tvoří lidi. A myslím si, že i ten kolektiv tady ve škole je dobrý, super, že ty lidi, a líbí si k tomu ty, i ty akce, které se tady v té škole dělají. To jsem ještě jako taky nikde jako neslyšela, že by až v takové míře se něco na těch školách dělo. Kdy jsou tady super věci, jako jsou tady to retro a já nevím, jako byl Halloween, čarodějnice, že se do toho zapojují vlastně všichni, nejenom učitelé, vychovatelé, že se tady zapojí vlastně i zaměstnanci z kuchyně, z úklidu, dokážou si prostě udělat ze sebe srandu. A prostě vidět, že ty lidi to všechny jako baví, že? A to se mi hrozně líbí. A na druhé straně jsou tady zase samozřejmě věci většinou technické, které nám trošku strpčují život, nebo se nám to prostě nelíbí, ale vlastně už s tím nejde ani jakoby nic dělat. Co se týká družiny, tak tam samozřejmě taková ta neustále opakovaná věc s žaluziema. A pak u nás to jsou třeba telefony. Telefony, to je jako taky výborný, kdy telefon je vlastně propojen napříč všema odděleníma, takže pokud zazvoní rodič, tak začne chaos, protože samozřejmě hledáme příslušný dítě, musíme právě proto znát všechny ty děti, aby jsme ho našli a sdělili příslušný paní vychovatelce, že dítě odchází domů. Tak to je teda taky jako nešikovný, pak se mi třeba nelíbí, že máme vypínač světla samozřejmě uprostřed družiny, takže když jsou zimní měsíce a odcházíme nebo ráno přicházíme, tak vlastně jdeme po tmě. Tak to je taky jako nešikovný. A pak teda, co teda trošku postrádám, a to je třeba mít ještě takovou jednu až dvě herny pro ty děti, aby tam bylo víc jakoby prostoru. Teď tady máme jedno velký téma a to je umělá inteligence. Jaké to má z vašeho pohledu pozitiva a negativa? A dokáže vám to ulehčit třeba tu práci v té družině? No tak umělá inteligence, to je pro mě malinko taková neznámá, i když jako samozřejmě se trošku o to zajímám, ale nejsem si v tom úplně jako jistá. Spíš si jako občas něco přečtu a slyším a tak jako vnímám to asi z tohohle pohledu. Vědomně ji opravdu nevyužívám, ale samozřejmě nevědomně s ní vlastně tady každý den jsme, využíváme ji, aniž bychom si to nějak jako uvědomovali, je tady s náma.
A samozřejmě se to vyvíjí neustále, takže spíš se o tom teďko, tak jako co jsem četla, nebo co se povídá, že vlastně umělá inteligence tím svým, jak se to vyvíjí, že vlastně to ovlivní jakoby jednou celou společnost, že se ta společnost úplně změní, že přijdou lidi, nebo že ty zaměstnání vlastně některý zaniknou, ale naopak zase vzniknou nový obory, takže plus a minus, je to plus a minus, jako nevím, jako umím se to asi představit, ale nevím, jako jaký obory vlastně, jako, jak to vůbec jako bude vypadat, to je pro mě takový jako neznámý. A to minus, jo, a vlastně se to ještě přirovnává k tomu, že to bude takový jako boom, že jako byla průmyslová revoluce, je jako opravdu takový obrovský převrat. Tak tomu věřím, že vlastně jako k tomu asi jednou a taky asi může dojít, jo. Tak výhody to jsou pro nás, pro všechny, protože nám to určitě jako pomáhá. Z druhé strany, jako si říkám, kde jsou nějaké hranice, kam až to může zajít. Využití té družně, no asi jo, asi bychom to mohli nějak využít, ne úplně asi naplno, ale využít to v rámci té administrativy já. To asi, jo, zatím to nepoužívám, ale možná, že k tomu jednou dojdu, že jako, proč se s tím trápím, když se s tím můžu pomoct. Já jsem taková stará konzerva, tak si to furt dělám po svým, ale určitě je to obrovský člověk pomocník. Naučený, tak... Jo, je to taky, než z těch kolejí nějak jako no. vyjede. A potom myslím si, že mi to může pomoct i jako při té tvořivé práci s těma dětma, že samozřejmě nápadů díky ty své bývalé profesi mám jako hodně, a nebo čerpám i z jiných zdrojů, ale zároveň může to pomoct i jako třeba, já nevím, teď jsem zrovna koukala na to, že různé hry pro děti. Jo, že se tam dá napsat i jako třeba kterou hru, jestli jít si dovnitř, ven a vlastně jako pro kolik dětí a co to má být, jako zadala jsem teda nějaký pokyny a koukala jsem, co mi to vyjelo jako za množství her, přitom já používám prostě množství různých jiných materiálů, knížky a to ze školení, materiály a tak dále. Takže prostě je toho prostě opravdu je toho hromada, jenom to vlastně, co si z toho člověk jako vybere. No tak asi to bych mohla v té družině jako využít. Tak to byla naše vychovatelka a vedoucí školní družiny a školního klubu Lucka Raková. Děkujeme vám, že jste na nás dnes koukali, nebo nás teda poslouchali. Podívejte se na naše předchozí rozhovory a já se na vás budu těšit zase příště s dalším hostem. Mějte se hezky a příště zase naschledanou. Naschledanou.